V tomto videu si vysvětlíme, co znamená licence royalty free a podíváme se na to, jak si můžete nakoupit licenci k hudbě, která se vám třeba bude hodit k nějakému videoklipu. A sice si to budeme ukazovat na příkladu hudby, ale podobné principy vlastně fungují i u videí nebo u obrázků. Tomu se budu věnovat v dalších videích. Vybral jsem si pro ukázku velice známou službu, server Jamendo, který vlastně nabízí tu hudbu pod takovými většinou dvěma typy licencí. Když se na to Jamendo podíváte, tak si můžete vybrat, jestli chcete používat hudbu, která je pod licencí Creative Commons by nebo nějakou takovou podobnou, zkrátka pod licencí, která vám umožní osobní nekomerční použití zdarma. A nebo jestli vás zajímá licence royalty free. Royalty free znamená, že zaplatíte za použití té skladby, vlastně koupíte si licenci k té skladbě a už neplatíte žádné další poplatky. Neznamená to tedy, že by to bylo zadarmo, ale zjednodušeně řečeno to většinou znamená, že zaplatíte pouze jednou. Tím získáte licenci a můžete si potom s tou skladbou nakládat, jak potřebujete. Tak pojďme na praktický příklad. Klidně začnu tím, že budu listovat s tou knihovnou, která vlastně jako nabízí věci zadarmo pro to osobní použití. Takže tady to můžete procházet zase podle různých žánrů, nebo můžete přímo vyhledat umělce, který vás zajímá. Tak já jsem si tady vybral kapelu, která mě zajímá. A pokud bych se rozhodl, že tady tu písničku si chci použít v nějakém svém soukromém videu, v nějakém nekomerčním projektu, ve škole by to třeba typicky bylo nějaký žákovský projekt, jo, že by děti něco udělali, nějaké video, třeba, já nevím, vánoční přáníčko a chtěli to nějak podkreslit, tak úplně v klidu si to můžeme teďka stáhnout. A můžeme použít tady tu variantu, že teda ta skladba je zadarmo, ale je pod licencí Creative Commons. A vidíte, že je to by a nemůžu tu licenci použít pro komerční projekt. Takže pro ten školní projekt mi to třeba vůbec nevadilo. Když bych dělal propagační video školy, tak už je to zase úplně jiná, doslova jiná písnička nebo jiná licence. Takže jak na to, když už to potřebuju nějakým způsobem licencovat správně, když si tu licenci chci koupit. Můžu si tu licenci koupit a když si ji koupím, tak to znamená, že už vlastně potom s tou skladbou můžu nakládat třeba i komerčně. To už záleží na těch konkrétních podmínkách toho konkrétního poskytovatele. Já si třeba tady můžu tuhle tu konkrétní písničku koupit za necelých 10 dolarů, tak třeba by mi to stačilo, kliknu na to a teď mi to tady nabídne nějaké další licence. Tak vidíte, že za těch 10 dolarů je to vlastně soukromé osobní nekomerční použití. Takže sem určitě by nespadalo to, kdyby třeba dělala škola nějaké propagační video na Den otevřených dveřích. Jo, je to tady spíš jakoby pro osobní. A tady jsou sice školy, ale tady se myslí školní projekty, spíš ve smyslu, že děti třeba něco vytvářejí. Jo? Takže tam by to bylo naprosto v pořádku. Takže já půjdu do té vyšší verze. Licence za 50 dolarů, která mě umožňuje vlastně použití v nějakých třeba reklamních klipech, v nějakých propagačních materiálech, firemní videa a tak dál. 50 dolarů, to je úplně jako za tuhle tu licenci v klidu, takže si to můžu koupit. Tady pozor, jo, když bych to potom kupoval, tak asi by bylo dobré, kdyby to třeba kupovala škola, aby to určitě nekoupil ten zaměstnanec, ale aby se to opravdu koupilo jakoby v zastoupení té školy. Takže tady můžete samozřejmě ještě ty licence různě projet, podívat se na to. Ale obecně se dá říct, že to royalty free znamená, že jednou zaplatíte a můžete to potom používat. Neplatíte žádné další poplatky. Podobně to funguje u různých fotobank, u obrázků a obrázkům se budeme věnovat už v následujícím videu.
Mějte se pěkně.